Základní školu v Chlebičově navštívilo velké množství lidí, a to v rámci vánočního jarmarku. Opět se sešel rok s rokem a máme tady v Chlebičově vánoční vlastně takový jarmark, který připravili žáci základní školy. K zakoupení zde byly převážně různé vánoční výrobky. Nechyběly však také typy na vánoční dárky. Kromě toho, že to je výstavka, přijíždějí sem vždycky i prodejci z různých částí Chlebičova, ale také z Hlučínska a prodávají své výrobky. Svým blízkým jste zde mohli pořídit krásné svíčky, nápaditou bižuterii a další drobnosti. V každé třídě bylo připraveno něco jiného. V široké nabídce produktů si tak každý mohl něco hezkého vybrat. Každoročně tu máme velikou návštěvnost, protože to už je klasicky tradiční výstavka vždycky v listopadu. Takže věřím, že i letošním roce budeme mít velkou účast. Koho prohlídka zmohla, mohl se posilnit u kávy a něčeho dobrého na zub. Základní škola v Chlebičově byla v tento den opravdu krásně vyzdobená. A to díky pracem místních žáků, které zde mohli návštěvníci také zhlédnout. Z Chlebičova Markéta Aníková.